Možná se vám už někdy stalo, že vám přišel e-mail, který vypadal jako, že ho třeba odeslal kamarád nebo váš nadřízený a v tom e-mailu vám třeba napsal, že chce, abyste mu poslali peníze. A nebo vám přišel e-mail, který vypadal jako, že třeba od vašeho správce IT a píše vám tam, že máte na nějaký odkaz kliknout, aby vám třeba nezablokoval účet. No a taky se často stává, že vám přijde e-mail do vaší vlastní schránky, který vypadá, jako že jste si ho odeslali vy sami. Typicky v něm potom ten autor tvrdí, že se vám naboural do schránky a že chce třeba nějaké výkupné. Možná byste se divili, ale hodně lidí vůbec netuší, jak strašně snadné je takový e-mail vyrobit a sfalšovat. I my si to ukážeme v našem krátkém videu. Tak hnedka v tom prvním případě jsem tady zkusil sfalšovat e-mail od pana Andrise z České školní inspekce. Tak, když na ten mail kliknu, tak sice mi tady můj Gmail nebo váš klient na e-mail vám možná třeba nějak označí, že ten mail je takový jako podezřelý, no ale hodně lidí to ignoruje a řeknete si, no tak pan Andris, toho neznám, to by mohl možná být opravdu někdo z té inspekce. A když to teda ověříme, třeba na stránkách České školní inspekce, tak skutečně tady toho pana Andrise vidím, je tady na něj kontakt a je tady na něj i ten e-mail. No a můžete se podívat, že vlastně vypadá to velice věrohodně, vypadá to jako, že to opravdu přišlo od něj. No ale třeba ten Gmail zrovna má určitě nějaký důvod, proč to takhle označil tím otazníčkem. Tak. A v první řadě určitě si všimněte obsahu toho mailu. Já jsem tady naschvál napsal takovouhle hloupost, ale někdy tam bývají různé pravopisné chyby, někdy to sdělení je velice nepravděpodobné. No a někdy vás třeba vyzývá k tomu, abyste kliknuli na nějakou přílohu, která je v tom e-mailu a že tam se dozvíte víc, nebo že tam je třeba nějaká faktura. Tak v žádném případě na takovouhle výzvu nereagujte, na nic neklikejte. A pokud to chcete ověřit, tak třeba v tom Gmailu nebo i v těch dalších programech většinou máte možnost se podívat na detaily toho mailu. Já tady třeba kliknu na zobrazit originál. A tady si tohleto je strašně jednoduché sfalšovat. To vám za chvilečku ukážu, že to zvládne opravdu žák na prvním stupni, bez nadsázky. Tady je taková věc SPF, nebudu to nějak rozebírat, ale SPF je mechanismus, který vlastně kontroluje z velké části pravost toho e-mailu. Takže je to nějaká kontrola, kterou ten e-mail zkrátka neprošel a Gmail ho proto považuje za málo důvěryhodný. No, jak říkám, další věci jsou už spíš jakoby pro ajťáky, ale i ten obyčejný uživatel by se měl minimálně pozastavit nad tím, že je tady ten otazníček nebo nějaké varování, nebo že ten e-mail končí třeba ve spamu a podívat se na to, jestli opravdu ten obsah působí důvěryhodně. Tak, podíváme se teď na to, jak takovýhle mail můžete vyrobit, abyste mi věřili. Tak já třeba používám aplikaci MK Mailer, který najdete na adrese mk.cz, můžete si to sami vyzkoušet. Stačí si takovýhle v tom formuláři vyrobit mail, kde dáte od koho to je, adresu toho odesílatele, komu. Já jsem tady vybral ten svůj. Můžete ještě přidat nějakou přílohu. No a mail odešlu. No, vidíte. Takže dejte si na to opravdu veliký pozor.
Podíváme se ještě na další mail, taková ta klasika, to je mail, který třeba vypadá, že přišel od kamaráda nebo přímo od vás. A k odeslání tohoto mailu jsem použil druhou aplikaci fakemail.cz, kde zase zvládne to opravdu každý, kdo umí číst. Tady už ta kontrola dopadne trošku lépe, vidíte tady nějaký vykřičník. Jo, nebo je tady potom ještě nějaké další varování. Ale zase, i kdyby to tam nebylo, tak platí, abyste opravdu velice důkladně zkusili zanalyzovat, jestli to je od toho člověka. Rozhodně na nic neklikejte, radši mu třeba zavolejte nebo to ověřte nějak jinak. A rozhodně takhle nikdy nic neplaťte. Těch možností je hrozně moc a cílem tohoto videa bylo hlavně, abyste dávali velký pozor a pozorně četli na to, četli obsah těch mailů. Držím vám palce a věřím, že se vám většina těch kybernetických útoků, které chodí přes e-mail, vyhne.